prosím, přivítejme za znělky naše hrdé, krásné zpěvačky. Prosím, potlesk! To jsou oni. Můžete pokračovat, to jsou oni. Dnešní galavečer nemá název. To znamená, že můžete vymyslet název, případně celé to nějak jako zaštítit, co by to mohlo být. To chce, máme svět krem zády, počítáme, máme hůle, nám to vyjde, všechno vyjde. Tuto soutěž jsem kdysi dělal jako učitel na střední pedagogické škole v Boskovicích, takže jsem ten model převzal sem do Tišnova. Když mám tady působiště, zkusíme to, třeba to poběží více let, tak jako Boskovici. Je to první ročník, takže jsme to udělali tak trošku skromně a věřím, že ty další ročníky už budou potom velkolepější. Vybrala jsem si písničku Someone Like You od Adele a předem říkám, že jsme si to teda nedomlouvali jsme se na to, ale bohužel teda zpívali jsme to všechny tři. Přitom já jsem tu písničku vlastně znala už díl a trénovala jsem docela dlouho, takže jsem i chtěla zaspívat, to mám i ráda. Svratka se mě zpívá relativně dobře, protože nevidím moc na diváky a je to takové volnější, je to dobrý. Marieta Buterinová! Flame od The Bangles a to jsem si vybrala, protože se mi líbí a protože mi přijde, že se mi hodí klasu a líbí se mi ten obsah. Docela dobře teďka. A předtím ne? Tak předtím jsem byla taková víc nejistější. Vybrala jsem si od Báry Basíkové Ven Domine a mi se ta písnička líbila. Mohlo to být mnohem lepší, já jsem měl myšlenky úplně na prostě jinak, no. Magdalena! Já jsem zpívala Adele, Someone Like You, a vybrala jsem si ji, protože ho mám hodně ráda a vlastně i jakože na to tančím, tak se mi tak hrozně zalíbila, tak jsem zpívala. Never mind,
pocit, ale jako ze začátku jsem byla hodně nervózní, ale jako když to odspíváte, tak máte jako pak hrozně z toho dobrý pocit. Tak vybrala jsem si písničku Someone Like You od Adele, protože se mi ta písnička hrozně líbí a hnedka, když jsem ji poprvé poslouchala, tak jsem věděla, že prostě tohle musím zpívat. Se mi dobře, protože jsem tady měla velkou podporu od děcek, kterým moc děkuju. Barbora Lahodová! Já jsem zpívala písničku od Avril Lavigne Anything But Ordinary a vybrala jsem si to proto, protože každý jsme jedinečný a nikdo není jako obyčejný. A zpívalo se mě úžasně, protože jsem měla velkou podporu v dětskách ze třídy a ve všech lidech, co tady byli, mě věřili. Třetí místo, slečna Bočková. Vybrala písničku Zpomal od skupiny PH. Vybrala jsem si ji, protože si myslím, že mi hodně sedne a líbí se mi text a všechno okolo. Pívalo se mi dobře, i když jsem měla hodně trému, protože jsem viděla ty lidi přede mnou a bylo to takový zvláštní. Barbora Spačková! Do slunce se kouká, všechny tabla házet za hlavu. Vítek dál znes cekl vlaku, dávno výlepko prýskaným snům. Protože je to muzika a muzika vzbuzuje emoce, u každého jiné emoce, tak proto jsme se tak dlouho radili, protože jsme k tomu chtěli zaujmout zodpovědný, konstruktivní postoj, což se nám, myslím, potom podařilo a jsem za to rád, že to tak dopadlo, protože ty, kteří to vyhráli, byli fakt moc šikovní. Jak říká Karel Gott, vůbec jsem to nečekal, takže vůbec jsem to nečekala, fakt ne. A jsem z toho strašně nadšená a i přeju to ostatním, protože jsme byli fakt jsme byli kamarádky, žádný kýč, to nebyl ani žádný klišé, že bychom si hráli na kamarádky, ale fakt jsme byli tým a strašně to rychle uteklo. Na prvním a druhém místě jsme se nališili takřka vůbec, třetí místo bylo už takové komplikovanější, řekl. Původně ta soutěž měla být v červnu, na konci školního roku, ale opravdu z provozních důvodů škol, kdy se jezdí po výletech, některé děti už jezdí dřív třeba na dovolenou, tak jsme to posunuli až sem, kdy jsou všichni ve škole, kdy se to může v pohodě realizovat. Hey,
Já jsem rád, že to proběhlo, mám z toho radost, mám radost publika, mám radost z techniku, ze sponzorů, je to dobré, myslím si, že Tigal tímto směrem má dobře nakročeno. Stejně jako v pětině